Takže čus, lidi, já zdravím dalšího videa. Dneska jsem se tady vypravil k tomu jednu baráku, který už máte video, už máte to. Na YouTube, v kanálu v mým. A já jsem se rozhodl tady něco zvenku, tady něco natočit, tak... Kámoš. A já jdu tady zkusit zase ty přístroje zase. Je tady s náma někdo? Je tady se mnou někdo v tom prostoru? Jednou zeptám se, je tady se mnou nikdo v tom prostoru? Ano, to bylo slyšet, vole. Jo, slyšel to taky? Jaký je tvé jméno? Jsem říkal, nerozuměl. Umřel jsi tady? Jo. S kým teďka mluvím? Se ženou nebo s mužem? Můžu se zeptat, kolik já mám roku? Já jsem chvilku budu chodit. Jseš tady teďka se mnou teď těch dveří? Víte, to lidi jako skutě, já tam u toho nic nemám jako. Ale ještě jednou, mluvím tady ještě s někým. Jsi z Lídův nebo hodný? Já jsem Honza, jak se jmenujete vy? Umřel jsi tady? To lidi, že mám také slabou baterku, tak to budu muset za chvilku vypnout, protože dochází z baterie. Já se s vámi loučím, děkuji za komunikaci, odpočívejte ve svatém pokoji, ať vám svítí svíčky.
No ty si chvilku se budu chodit ještě. Roky. Tady nic moc, tady jsou asi včely, asi. Jo, to jsou včely tady. Tady ještě nějaká budova. Tady zkusíme něco. Zkusíme tady komunikaci aspoň. Dáme tomuhle větu. Je tady s náma někdo? Je tady s námi, je tady se mnou někdo v tom prostoru tady? Tady zatím jako ono, už to vypínám spirit box. Budeme chodit se tím detektorem tady. Aspoň teda. Dale. To vidíte lidi, to je jako stará budova. Tady zatím nic. Až půjdu takhle sám. Jestli je někdo s náma, můžeš mi dát znamení do této detektoru. Můžeš to rozsvítit aspoň na ty oranžové hodnoty. Nic, já to budu končovat teďka. Pokud se vám tohleto video líbilo, hoďte sem like, odběr a zvoneček. Kdo mě ještě nesleduje, tak koukněte na můj Instagram. A já se s vámi pro dnešek loučím a zatím čus.